Krásný den, přátelé, tak vás konečně vítáme u Half-Life. Lukáši, teda ty jak poslední dobou už nenatáčíš, jak ses na to vykašlal, tak si docela jako stlousnul, abych ti řekl pravdu. Jako podívej se na sebe, tohle... Co? Ty, no, ty parchantére. Jau. Krizle, cítí. Tak. Tak, dáme pánové, teď je to v mý režii a Martin nemá. Co se tady hýbí na té zemi? Ať je dorazí radši. Jsem pohyblivý, no, jsem pohyblivá mrtvola. Počkej, chci. Ono do tlustěcha trefice je docela jako jednoduchý, no. Ty vole, počkej. Až se najdu, tak zabiju. Jinak krásný den, dámy a pánové, je fakt krásný den, venku je hrozný vedro, ale tak to očividně je i tady, když se tady nachází ten písek. A my hrajeme Half-Life, hrajeme Opposing Force, což je datadisk Half-Lifeu, a on má taky multiplayer a má nový multiplayerový mapy, takže jsme se Ty vidíš světlo, já vidím světlo. Jo, takže jsme se ponořili do toho. A bude to prostě super snad, že? Mohlo by. No, určitě. Tak minimálně hraješ to se mnou, takže to musí být super. Že? No jasně, hele, fakt dost dobrý. Luko, jako, já jsem to nikdy jako moc nechtěl vytahovat, jo. Ale já tě mám docela rád. Jo, to je hezký, když jsi řekl. Já tě mám docela rád a říkám si, jestli třeba není dobrý nápad založit nějaký společný kanál. Jo, no jasně. Že? To jsem si vždycky přál. Že? Hele, tlusťoch. To já poznám. Já jsem si chtěl jednou užít deserta. Aha. Ne jako ten písek tady pouští, ale... Jo, ty myslíš tiramisu, konečně bych si užil toho deserta. Tak. Bohužel v tom bordelu nebyl. Aaaa, ježiši! Hnus, Lukos. Jak jsi to přežil? No tak, já jsem jako výdržnej ten. Jsi neviděl, kdo jsem, já jsem voják. Ty jsi výtržník. Nejsem žádný výtržník. Já jsem prostě voják a ty mají výdrž. Aha! Ty krása! Nakolik hrajem, Luko, zabití? Nakolik? Na... No, přesně na tolik, jo, nevíš co? Na 15. Přesně. Chytrý Lukasín. Já jsem tu chvilku, mě jsem trošku zaskočil. Já vím, i když no, jsem to viděl, jo, ale... Já rád zaskakuju. Jo? Ale víš co, tady není, Luko? Za koho? Můžeš být klidnej. Auwais. Víš co, tady no, není? Dobře. Vím, baterka. Taky tady není baterka, ano. Aha, ale není tady baterka, hned jsem klidnej. Protože s baterkou vždycky prohrávám. No jasně, ale víš, co tady není? To je peklo. Vysavač přece. No, tak jako. Co tady spousta jiných zbraní. No to jo, no, ale jakože tady není vysavač. Je tady tahle nová zbraň. No. Víš, co tady není vysavač, není potřeba. Není? Tak. Já jsem neřekl, že je potřeba. No, já jenom si vzpomínám na ten předchozí zpívánkový díl, jak jsi byl z toho trošku vytočený, no. Ne. A pořád si říkal, já nepotřebuju vysavač. Ale pak si pořád umíral, no. Dobře, no. Ne, tak přiznám jako se. V pohodě, přiznej, jo. Tak jako v pohodě, víš co, rád tě mám, hele. Rád tě mám mít, ale nemám. Rád tě mám mít, ale nemám? Jo, to je, to je něco dobrýho novýho. To je nový single. Jo, já teďko budu dělat to, já teďko musím, protože lidem se líbil můj brutální Half-Life. Aha. Jo, tak já jsem říkal, že když uvidím, že se jim líbí, takže že udělám rapovou píseň o Headcrabovi. takže teďko budu dělat rapovou píseň o Headcrabovi. Luko, víš, že... Aaaa! Počkej, já si to na tebe jenom nabiju, dej mi chvilku. Jsi určitě tady. Ne, nejsem. A tady jsem znova. Krucifix. To byla taková otočka. Jej. No. Jak se cítíš? Cítíš se na výhru nebo na prohru? Ale hraju jako celkově docela po dlouhé době. Ty vole, co to? Jsem za tebou, ty mentále, ty vole. Ty parchante. Ach jo, ty krávo, ty jsi hrozný hráč. Nazdar! Já hrozný? Nazdar! Kruci, já se mu nesmí vyhodit. Ach ne, já jsem nejlepší hráč. Já tady, jsem tak dobrý, že jsem musel... Takže jsem musel skončit s tím nahrávání, aby všechny porážil. Jo, jasně. Já tady stojím venku a jenom tady venku vidím 4 tvoje mrtvoly, Lukáši.
říkám, já jsem tam stál, říkám, ale tady jsme, ale já jsem chvilku nebyl, jestli to nebyl můj granát, já jsem ho měl připravený. A říkám, tak to jo, pak padl další, a říkám, on je nahoře, a teď jsem tak jako koukal, ty byl celou za mnou. Tak jsem koukal a pak jsem zjistil, ono to nemá nahoře. No jo. Tak kde jsi ty? Ty. Já? Kulich? No, já Kulich? Já Kulich? Tak nějaká ta pohádka, já Kulich. Nazdar! Nazdar! Nazdárek. Nazdárek. Jo, jsi mě nějak zmudral. O, do prdele. O nic. La la la. La la la. Nějak dostal dneska, člověk. Luko. Luko jede. Luko. Na šneku. Luko jede na šneku? Tak. Jo, tak proto jsi celý život takový zpomalený. Jo, jo. Protože jezdíš na šneku. To je moje vozítko. Fucking. Wow. Nazdar. Nazdar. Aspoň si chci taky konečně. Nazdar. Nazdar. Páni, chceš válku? Chceš válku? Jo, tak pojď. Do tlustěchu se lehce strefuje. Máš pravdu. Ježíš, ty máš takový hezký knír. Tak se na mě chvíli koukej, já tě najdu a zabiju tě. Aha, dobře, koukám na tebe. Ja. Kde jsi? No tam, co jsem tě zabil, ne? A to bylo? No tam, co jsi umřel. Jauajs! Hajzle. Hajzl. Ještě se vrtí. Ještě se to vrtí. Já ti dám. Ah, ne, ne. Dej pokoj. Další místo s nánosem tvejch mrtvol. Pašidlový. Hele, jauajs! Kurně. Pašidlový Martin. Já už mám 10 zabití. Na tobě. Mám 5. Já vím. 5, 10, 10, 5. Já bych chtěl najít. Oh fuck. Oh fuck. Už jsem přišel, jenom jí střelal. Jak se skácel. Skácel, to byl nějaký spolužák, že jsme jmenoval Skácel. Jo, Luka se kácí z nebe, oje. Tady se šouká, to není ono. Cože, jaká holka? Já jsem hledal tu zbraň. Do prčic! O ne, jauajs. Mě nakopla docela ta tvoje raketa teda. Já. Jak to tě není naváděná? Presí, já si vypnu. Ojojoj. Omylem. Hajzl. Mám celou dobu je hrozně málo životu, teď mám ještě míň. Dů dva. Dve, navaděný ani jen se to netrefí, fakt dobrý. Dů dva. Aha. Ne, zvířátka. Slyším. Ne, ne, pomoc! Jenom si. Nechte mě. Au. Zavolej si je. Nezavolám. Jenom sežerte, hnusáka. Já jsem hnusáka. Já to jsem takový krasavec. No jsi snad hezkák? Asi těžko. Jsi hnusák. O, výpar. Tak, co si na tebe vezmem? Fuck. Hajzle. Au, 5 životů. Došel náboj. Došel, o ne! Došel paprcek. Mně se zlomily nohy. A pak jsem zemřel. Zapad. Co to sakra? To byl Deagle, neboli desert. To bylo nějaký rychlý, to znělo jak samoval. Ne, tady se to zavřelo. Samoval. Au. Tady se zavřeli dveře. Kurva. Taky dobře odletěl. Ne, to 13-7. Ne, já nechci. 13-8-7. Bablobum. Bablabum. Bumblebee. Ach jo, já jsem tichý rozstavit. Roztát. Ne roztát, rozstavit. Roztát. Roztát po... Já tě roztám po okolí, ty vole. Ty vole, buchal. Ha. Jsem tě říct, že jsi blízko, ale tam mapa je malá celkově. Ona je dost malá, no. Takže jsi vlastně úplně na tvý straně. Je to možný. Ha!
tamhle je kluk jeden. Nedrž to tak dlouho, Lukáši. V pohodě. Já jsem si tam jen nabít. Hele, abych... 14. Ne. Místo abych jenom vystřelil, tak jsem to. Nabíjel. Ach ne. Ach neš. Ach neš. Ach još. Ach neš, řekneš. Konec. Řepneš? Nazar! O ne, já jsem měl takovou várku zbraní. Takovou várku zbraní. Tak to je asi první důvod asi. Do prčic! Takovou várku zbraní. Jsem se koukal na druhou stranu. Ne! Ani náhodou. Jak dolítáš sem? Já tě nestáším. Oje. Ne. Dámy a pánové, doufám, že se vám video líbilo, mějte se krásně a budeme se těšit příště u další mapy. Nelíbilo se jim to, mě taky ne. Nazdar.